Milí posluchači, takže dneska si řekneme převážně informace z Itálie, ale i něco navíc. Začneme tedy nelegální migrací, která neustává. Pak vám řeknu pár drobných zpráv absurdit a tím se dostaneme na největší absurditu italského ražení na COVID pass neboli propustku v rámci COVID apartheidu a opravdu v té Itálii je to obrovská diskriminace. Představte si, že tam udělali povinný COVID pass a nezajistili bezplatné testy pro všechny obyvatele. Dále si řekneme, jakým způsobem bude platit COVID pass ve Vatikánu a pustím vám překlad dnešní katecheze papeže, kde mluví o cestě do Maďarska a na Slovensko. Všichni víme, kam papež směřuje svým konáním a jednáním, takže poslouchejme a čtěme mezi řádky. Bude tam mluvit také o Evropské unii a o inkluzi. No a já si myslím, že když se to teda týká té cesty do střední Evropy, takže je dobře, když si to poslechneme. Tímto vám přeji všem moc pěkný poslech. Milí posluchači, tak začneme jako vždy vyčíslením, co se týče přistání migrantů v Itálii, kteří přišli nelegální cestou přes moře. Ke dnešnímu ránu, k 8. hodině, tedy 22. září 2021, jich máme v Itálii 43 627. Minulý rok za stejné období od 1. ledna do 22. září jich bylo 23 265. V roce 2019 to bylo 6839. Jak vidíte, tak nelegální migrace neutuchá. Italové jsou drženi pod vládou propustek, zelených propustek, COVID pasů a přístavy zůstávají nadále otevřeny. Když se podíváme na data v září, v minulém roce připlulo za celé září 4386 nelegálních migrantů. Dnes jsme na čísle 4217 a je pouze 22.9. Chybí málo a opět, tak jako ve všech minulých měsících, přesáhneme počet přítomných nelegálních migrantů. Co se týče etnických skupin, tak nejpočetnější jsou Tunisané, pak je Bangladéš, Egypt, pobřeží slonoviny, Irán, Guinea, Irák, Eritrea, Súdán, Maroko a další. Pro přesnější srovnání Tunisanů připlulo nelegálním způsobem 12 656. Na druhém místě jako nejpočetnější skupina je Bangladéš a těch je 5454, takže těch Tunisanů je více než dvojnásobek. Jak už jsem řekla, migrační problém neustává, nelegální migrace stále pokračuje a ten problém je také ve Ventimiglia, kde se hromadí nelegální migranti, kteří se snaží nelegálním způsobem překročit francouzskou hranici, takže se tam hromadí samozřejmě různé kriminální činy. A další problém bude, nebo už je, na hranici se Slovinskem, odkud stále častěji přichází nelegální migranti, teda, jak se říká, suchou nohou. A vypadá to, že tato cesta je stále více využívaná. Nelegální migrace má pro stát, jakýkoliv stát, obrovský sociálně-ekonomický dopad.
Vemte si jenom v Itálii, kolik milionů se vyhodilo do těch karanténních lodí. A tady nemluvíme o dalších a dalších věcech, které jsou okolo toho nabalené. Musí mít kde bydlet, musí mít stravu, mají na rozdíl od Italů zajištěnou stravu, zajištění ubytování a veškeré zdravotní a sociální komodity. No a ještě než začneme mluvit úplně podrobně o zelené propustce, Green Passu a nebo COVID Passu, nařízeních v Itálii, tak bych tady v krátce řekla pár věcí, které jsem si přečetla včera, dneska v novinách. Musím teda říct, že jsem si do nedávné doby celkem ráda četla noviny Il Giornale, ale od jisté doby i tyto noviny se staly podporovateli covidového náboženství, takže je fakt, že už do nich moc nenahlížím. Zůstaly pouze italské noviny La Verità. Celkem jsem se teda musela zasmát, když jsem se dočetla, jak italský prezident Mattarella mluvil, a když italský Mattarella mluví, tak všichni pozoru a nikdo ani mu. A řekl tam takovou příšernou banalitu, jakože otevření škol, jakože škola je silný antivirus. Teda dovolte, abych se fakt zasmála, jelikož Itálie je ta, která ty školy měla snad nejdelší dobu ze všech úplně zavřený. Takže opravdu to je neskutečný. Samozřejmě nikdo si nedovolí říct ani ně. Pak jsem se teda musela opravdu hodně, ale hodně zasmát, když jsem se dozvěděla, že vlastně Spojené státy povolí teda teď zase lety z turistických důvodů teda do USA. No ale musíte být očkovaní, že? A i tak, kromě očkování, musíte udělat test 72 hodin před odletem. A to budou kontrolovat samozřejmě vybrané letecké společnosti, takže takto bude podpořen ve Spojených státech cestovní ruch. Malý detail. Neplatí očkování AstraZeneca. Jako slyšíte dobře, do Spojených států neplatí očkování AstraZeneca. Nemluvím o Sputniku, nemluvím ani o té čínské vakcíně, to vůbec, že jo, tam neplatí, ale ani AstraZeneca. Musíte mít očkování Johnson & Johnson, musíte mít Pfizer, musíte mít samozřejmě Modernu, jenom americké společnosti, jo, aby to opravdu platilo, ale AstraZeneca neplatí. Další absurdity uslyšíte v následujícím povídání o nařízeních platných na území italského státu. Dnes se, milí posluchači, hlavně zaměříme na to, jaká jsou pravidla v Itálii. Já jsem již v minulých relacích upozorňovala na změny nařízení v Itálii. Jsou to nařízení velmi, ale velmi přísná, až naprosto nepochopitelná. Dnes, 22.9.2021, se v italském parlamentu hlasovalo o vyhlášce Green Pass bis, neboli dalším rozšíření COVID pasů, nebo lépe řečeno zelených propustek. Vyhláška rozšířila povinnost zeleného pasu na zaměstnance škol a univerzit a také na dálkové dopravní prostředky. Schváleno sněmovnou, nyní to jde na definitivní schválení do Senátu. Jen na začátek uvedu, o co přesně jde, nebo spíše kde všude a na koho se tato nařízení v Itálii vztahují. Nejprve vám vyjmenuji vlastně od začátku v Itálii, kde teda tato zelená propustka je povinná a za jakých podmínek teda platí. Takže v Itálii máme od července tuto povinnost, co se týče teda svateb a různých dalších i církevních ceremonií. Dále
To platí i na domovy důchodců. A dal další domy vlastně s asistencí lidem, kteří se o sebe sami nemohou postarat. Ještě připomenu, že o něco dříve byla vydána povinnost očkování pro zdravotní personál. Od srpna je tato povinnost této zelené propustky rozšířena na konzumaci v restauračních službách uzavřených prostorech. Je to dále stále od toho 6. srpna rozšířeno na veškerá představení a různé veřejné akce, to znamená i sportovní klání, které se odehrávají i na otevřeném prostranství. Dále to platí také na sázkové kanceláře anebo herny. Dokonce to v Itálii platí i na veřejné konkurzy, dále na lidové veselice, různé meetingy, kongresy, do termálních center, dokonce i na poutě. Dále to platí pro vstup do nemocničních zařízení, pro vstup do muzeí, různých výstav, kulturních center, sociálních center a dalších aktivit v uzavřených prostorech. Stále od 6. srpna to platí i pro vstup do krytých bazénů, tělocvičen, fitness, do různých estetických center a vlastně i na utkání sportovní, které jsou teda v uzavřených prostorech. Od 16. září to bylo rozšířeno na letadla, vlaky, lodě, trajekty a autobusové linky, které teda jsou považovány jako dálkové a jezdí mezi jednotlivými krajemi. Nezůstávají tedy pouze v jednom kraji a samozřejmě to platí i pro autobusy, které si někdo chce pronajmout. V tom samém období to bylo ještě rozšířeno teda na univerzity, to znamená, ta povinnost tam platí jak pro docenty, tak pro studenty. No a co se týče školy jako takové, tak tam ta povinnost platí pro učitele a pro veškerý personál. Pak nastalo další rozšíření. Od 10. října to bude platit pro externí administrativní personál a bude to platit tedy i pro pracovníky menzy nebo pro pracovníky úklidových firem a pomocných externích pracovníků, například u domovu důchodců. Dále to stále od toho 10. října bylo rozšířeno ještě pro další externí pracovníky v sektoru školství a tedy i samozřejmě univerzit. To znamená například lidi, kteří budou vykonávat i práce, jako je třeba odklízení listí v parku a nebo prostě i ty úklidy. A dále od toho 15. října se to rozšířilo na veškeré budovy a místa, kde se pracuje jak v privátním, tak ve státním sektoru. Toto opatření platí také pro domácí asistentky, pro babysitter, pro lidi, kteří podávají asistenci u třeba starších osob, který chodí domů k někomu mít nádobí nebo hlídat nějakého dědečka nebo babičku, děti. Opravdu je to dokonce rozšířeno teda i na živnostníky a dokonce i na neziskovkový sektor. Tedy i na dobrovolníky, jak u zvířátek nebo u lidí a tak dále. A jsme u sankcí. Samozřejmě nemohou chybět sankce, že? Takže kdo nebude mít tuto covidovou propustku, tak nesmí do práce. A po 5 dnech
absence, z tohoto důvodu je to neomluvená absence, budou suspendováni a nebudou dostávat výplatu. Neuposlechnutí se bude trestat pokutou od 600 do 1500 euro a tato částka může být navýšena v případě, že někdo předloží falešný doklad o testu, o prodělání očkování a tak dále. Snaží se nás zde nějakým způsobem uklidnit, že za ty testy nebudou chtít moc peněz a ty testy budou platit 72 hodin. Ty nízké ceny, podle nich nízké ceny, budou 8 euro pro děti a mladistvé a 15 euro pro dospělé občany. Pro osoby křehké budou prý gratis. Teď nevím, jaká ta definice těch křehkých osob bude přímo v reálu. Samozřejmě si pod tím můžeme představit osoby, které jsou opravdu ve vysokém věku, ale měly by tam být zřejmě i osoby nemocné. Každopádně nevíme, kolik těch patologií ten člověk musí mít, aby mu byla teda přidělena tato kategorie a nemusel si ty testy sám hradit. Přitom, když stát vyhlásil povinnost a snad jako jediný stát Itálie nezavedl bezplatné testy pro všechny. Tím pádem je zde ještě větší nátlak na to, aby se lidi vzdali a šli se nechat píchnout. Takže se vraťme ke dnešnímu hlasování. Zelený pás tedy s negativním molekulárním testem bude platný 72 hodin, místo teda 48 hodin, jak bylo předneseno v dřívějším jednání. Zelený pás je rozšířen jakoby povinnost pro lyžařská střediska a možná odchylka od pravidla školy za docházku, tedy za přítomnosti, pouze v červené zóně. Dříve právě bylo vyhlášeno, že i v oranžové zóně by teda měla být suspendována výuka za přítomnosti. Povinnost nosit na univerzitě vždy roušku a pozor, to i v případě, že budou všichni přítomní studenti očkovaní. Provizorní zelený pas, tato propustka, bude i pro očkované nelegální migranty. To jsou některé z hlavních změn, které komise zavedla do vyhlášky Green Pass BIS, schválené komorou, přičemž tedy 335 volilo ano, 51 ne a 3 se zdrželi hlasování. Při tomto hlasování nebyla přítomnost 100%, hodně lidí chybělo. Vyhláška, na kterou vláda vložila teda důvěru, nyní přechází obrněná na Senát a tam musí být převedena do 5. října. Takže ještě jednou to vysvětlím trošku obšírněji. Opatření, které Rada ministrů zahájila v srpnu, se rozšířilo teda o povinnost COVID propustek pro zaměstnance škol a univerzit a také pro dálkové dopravní prostředky. Neplatí to na městský autobus nebo metro. Konečný hlasovaný text však rovněž absorbuje vyhlášku schválenou 8. září, která ještě více rozšiřuje zelený pas i pro řidiče a kohokoliv, kdo vstupuje do škol a univerzit, včetně zaměstnanců úklidových společností a zaměstnanců jídelen. Rovněž zavádí povinnost očkování zaměstnancům domovů důchodců a domů s asistenční službou a tato vyhláška nabude účinnosti od 10. října. Vyhláška tedy určuje, že nepředložení zeleného průkazu je považováno za neomluvenou absenci a je okamžitě zastavena výplata. V tomto boji Lega dokázala
alespoň prodloužit o jeden den platnost testu ze 48 hodin na 72 hodin. Bohužel je v této vládě izolována od ostatních a nemá bohužel tu majoritu neboli většinu. Předpokládá se také povinná dodávka roušek nebo respirátorů FFP2 a FFP3 pro zaměstnance pracující ve školkách. No a zde se dostáváme k tomu absurdnímu bodu, tedy na univerzitě vždy s rouškou a jak už jsme si řekli, i pro studenty, kteří by byli všichni očkováni, takže oni mezi sebou stejně budou muset mít roušku. To platí i pro ty, kteří se zotavili z covidu a mají ještě to období, kdy teda jsou jakoby imunizovaní. Tuto povinnost zde uvádí nebo vysvětlují, že na rozdíl v normálních školách nejsou studenti na vysokých školách rozděleni podle tříd, ale migrují v rámci univerzit a často mění společníky studia podle lekce, které musí dodržovat a podle místa, teda, kde se tyto lekce konají. Řekli jsme si také o tom, že teda vyučování z domova bude probíhat pouze teda kromě případů karantény v červených oblastech. No a máme tady právě povinný zelený, budeme mu říkat ski pass pro lyžařské vleky. Takže jako pro letadla, meziměstské, vysokorychlostní vlaky, autobusy a trajekty s meziregionálním spojením i pro přístup k lyžařským vlekům bude vyžadován COVID pass. Takže pozemní lanovky, lanovky jako takové, kabinové anebo sedačkové lanovky s nějakým ochranným uzavřením pro turisticko-komerční účely umístěných v lyžařských oblastech. Prodej lístků na lanovky ovšem zůstává bez omezení. Takže toto jsou novinky, které se týkají nadcházející lyžařské sezóny. Osvobození od tohoto COVID certifikátu v meziregionálních trajektech se nebude týkat pouze úseku Mesinského průlivu, ale také spojení do souostroví Tremíty. Dále je zde pokus vyřešit problém nelegálních migrantů, tedy těch bez povolení k pobytu, a kteří mají průkaz o tom, že jsou registrováni jako cizinec dočasně přítomen. Toto potvrzení opravňuje k urgentní ambulantní péči a profilaxi očkování. Až dosud pro ně nebyly stanovené pravidla, že by po očkování měli dostat tento COVID certifikát. Nyní se však předpokládá jeho přidělení a nebo přidělení osobního čarového kódu, aby byla zaručena jednoznačná identifikace očkované osoby také pomocí počítače. Vše za účelem například zajištění přístupu do jídelen a na sociální služby. Takže takto to Itálie dopracovala. Opravdu je to neskutečné. V životě bych si nemyslela, že se něčeho takového dožiju. Diktatura v pravém slova smyslu, jak vidíte, tento stát nedodržel ani nařízení Evropské unie, aby nenastala diskriminace, tudíž nezajistil bezplatné testování pro všechny občany po tom, co dal tento COVID pass neboli propustku jako nařízení, povinné nařízení i na pracovištích a pro přístup do lékařských zařízení. Opravdu nemám slov. A zde vám přináším zprávy z Vatikánu. Od 1. října bude vstup do Vatikánu povolen pouze s COVID pasem.
guvernátorát Vatikánského městského státu vydal dekret, který stanoví další opatření, jež mají být přijata v rámci úsilí o omezení šíření COVID-19 ve Vatikánském městském státě. Od 1. října bude vstup do Vatikánského městského státu povolen pouze osobám, které jsou držiteli Vatikánského COVID-pasu, evropského COVID-pasu nebo zahraničního COVID-pasu, potvrzujícího očkování nebo vyléčení ze SARS-CoV-2. Vstup bude rovněž povolen osobám, které mají negativní molekulární nebo antigenní test na virus SARS-CoV-2. Nová opatření mají podobu dekretu úřadu předsedy Papežské komise Vatikánského městského státu pro mimořádné situace v oblasti veřejného zdraví, který byl vydán v reakci na žádost papeže Františka při audienci 7. září. Papež potvrdil nutnost zajistit zdraví a blaho pracujícího společenství při respektování důstojnosti, práv a základních svobod každého jeho člena a požádal guvernéra, aby přijal všechna vhodná opatření k prevenci, kontrole a potírání mimořádných zdravotních událostí. Kontrola vstupu do státu je v kompetenci Vatikánského četnického sboru, uvádí se v dekretu, a jeho ustanovení se vztahují na občany, obyvatele státu, personál sloužící v jakékoliv funkci v gubernii Vatikánského městského státu, v různých orgánech římské kurie a souvisejících institucích a na všechny návštěvníky a uživatele služeb. Výjimka z dekretu je udělena účastníkům liturgických slavností, ale pouze na dobu nezbytně nutnou pro slavení. Během níž je třeba dodržovat zdravotní předpisy týkající se distancování, používání osobních ochranných prostředků, omezení pohybu a shromáždění osob a přijetí specifických hygienických norem. Kontrolu dodržování nových norem bude provádět i služba pro bezpečnost a ochranu zdraví pracovníků na pracovištích ředitelství pro zdraví a hygienu. Takže toto byly zprávy z Vatican News z 21.9.2021. Dnes, 22.9.2021, se konala katecheze papeže Františka při generální audienci v aule Pavla VI. O apoštolské cestě do Budapešti a na Slovensko, která skončila před týdnem ve středu. Shrnul to asi takto. Byla to pouť modlitby, pouť ke kořenům, pouť naděje. Modlitba, kořeny a naděje. Takže zde cituji přímo z Vatican News. První zastávkou byla Budapešť, kde se konala závěrečná mše Mezinárodního eucharistického kongresu, který byl kvůli pandemii odložen přesně o rok. Účast na této oslavě byla velká. Svatý Boží lid se v den Páně shromáždil před tajemstvím Eucharistie, skrze kterou se neustále rodí a obnovuje. Objímal ho kříž, který byl nad oltářem a ukazoval stejný směr, jaký naznačuje Eucharistie, tedy cestu pokorné a nesobecké lásky, velkorysé a uctivé lásky ke všem, cestu víry, která očišťuje od světskosti a vede k podstatě. Tato víra nás vždy očišťuje a vzdaluje od světskosti, která nás ničí, nás všechny. Je to červ, který nás ničí zevnitř.
a modlitební pouť skončila na Slovensku, na svátek Panny Marie Bolestné. Také tam, v Šaštíně, ve svatyni Panny Marie Sedmi Bolestné, přišlo na svátek Matky Boží, který je zároveň národním náboženským svátkem, velké množství dětí. Moje pouť tak byla poutí modlitby v srdci Evropy, která začínala adorací a končila lidovou zbožností. Modlit se, protože k tomu je Boží lid povolán především. Klanět se, modlit se, chodit putovat, překonat pokání a přitom všem pociťovat pokoj a radost, kterou nám Pán dává. Náš život musí vypadat takto. Klanět se, modlit se, chodit, putovat, činit pokání. A to zvláště důležité na evropském kontinentu, kde je Boží přítomnost rozmělňována. Vidíme to každý den. Boží přítomnost je rozmělňována konzumem a výpary jediné myšlenky, podivné, ale skutečné. Ovoce směsi starých a nových ideologií. A to nás vzdaluje od důvěrné známosti s Pánem, od důvěrné známosti s Bohem. I v tomto kontextu přichází odpověď, která uzdravuje z modlitby, ze svědectví a z pokorné lásky. Pokorná láska, která slouží. Zopakujeme si tuto myšlenku. Křesťan má sloužit. To jsem viděl při setkání se svatým Božím lidem. Co jsem viděl? Věřící lid, který trpěl ateistickým pronásledováním. Viděl jsem ji také ve tvářích našich židovských bratrů a sester. S nimiž jsem vzpomínal na Shoah. Protože bez paměti není modlitby, bez paměti není modlitby. Co to znamená? Že když se modlíme, musíme pamatovat na vlastní životy, na životy našich lidí, na životy tolika lidí, kteří nás provázejí ve městě, v národě, jaké byly dějiny. Jeden ze slovenských biskupů mi při pozdravu řekl, je to už starý muž. Stal jsem se průvodčím tramvaje, abych se schoval před komunisty. Je to dobrák. V době diktatury, v době pronásledování, byl tento biskup průvodčím v tramvaji. Poté tajně vykonával svou práci biskupa a nikdo o tom nevěděl. Stejně tak pronásledování. Při pronásledování pamatujte, bez paměti na modlitby. Modlitba, vzpomínka na vlastní život, na život svého národa, na historii. Paměť, vzpomínka. To je dobré a pomáhá nám to modlit se. Druhý aspekt, tato cesta byla poutí ke kořenům. Tedy za prvé modlitba, za druhé kořeny. Při setkání s bratry biskupy v Budapešti i v Bratislavě jsem si mohl vlastníma rukama dotknout vděčné vzpomínky na tyto kořeny víry a křesťanského života, živé v zářivém příkladu svědků víry, jako byli kardinál Minchenty a kardinál Korec a blahoslavený biskup Pavel Peter Gojdič. Kořeny sahají hluboko do 9. století k evangelizačnímu dílu svatých bratří Cyrila a Metoděje, kteří tuto cestu provázeli jako stálá přítomnost. Sílu těchto kořenů jsem pocítil při slavení božské liturgie v byzantském ritu v Prešově na svátek svatého kříže. V písních jsem cítil, jak vibruje srdce svatých věřících, ukovaných tolika utrpeními proti viru. Často jsem zdůrazňoval, že tyto kořeny jsou stále živé, plné životní síly, kterou je Duch Svatý, a že je třeba je zachovat jako takové, ne jako muzejní exponáty, ne ideologizované a zneužívané pro prestiž a moc, pro upevnění uzavřené identity, ne.
To by znamenalo jejich zradu a sterilizaci. Cyril a Metoděj pro nás nejsou lidmi, které bychom si měli připomínat, ale vzory, které bychom měli napodobovat, mistry, od nichž se můžeme vždy učit duchu a metodě evangelizace, stejně jako občanské angažovanosti. Během této cesty do srdce Evropy jsem často myslel na otce Evropské unie, jak si ji vysnili, ne jako agenturu pro šíření módní ideologické kolonizace, ne, tak, jak si ji vysnili. Kořeny jsou tak zárukou budoucnosti, vyrůstají z nich silné větve naděje. I my máme své kořeny, každý z nás má své kořeny. Pamatujete si na své kořeny? Otců, prarodičů. A jsme spojeni s prarodiči, kteří jsou pro nás pokladem. Ale vždyť jsou staří. Ne, ne, oni vám dají mízu, vy musíte jít k ním a vzít si, abyste rostli a pokračovali. Neříkáme, jděte a uchylte se ke vším kořenům. Ne, ne, jděte ke kořenům, vezměte si mízu a jděte dál. Jdi na své místo. Nezapomeňte na to a já vám opakuji to, co jsem už tolikrát řekl, ten krásný verš. Všechno, co má strom, který kvete, pochází z toho, co ukryl pod zemí. Můžete růst do té míry, do jaké jste spojeni s kořeny. Odtud k vám přichází síla. Pokud odříznete kořeny, všechno nové, nové ideologie, nikam vás to neposune. Nikam vás to nepřiměje růst, skončíte špatně. Zde je třetí aspekt této cesty. Byla to pouť naděje, modlitba, kořeny a naděje. Tyto tři prvky. Viděl jsem tolik naděje v očích mladých lidí při nezapomenutelném setkání na stadionu v Košicích. To mi také dávalo naději, že vidím mnoho mladých párů a mnoho dětí. A přemýšlel jsem o demografické zimě, kterou zažíváme, o zemích, kde se daří mladým párům a dětem. To je znamení naděje. Zvláště v době pandemie byla tato chvíle oslav silným a povzbudivým znamením, a to i díky přítomnosti mnoha mladých párů s dětmi. Stejně silné a prorocké je svědectví blahoslavené Anny Kolesárové, slovenské dívky, která bránila svou důstojnost před násilím za cenu vlastního života. Svědectví, které je bohužel aktuálnější než kdy jindy, protože násilí na ženách je otevřenou ranou všude. Viděl jsem naději v mnoha lidech, kterým v tichosti záleží na jejich bližních. Myslím na misijní sestry milosrdné lásky z Betlémského centra v Bratislavě, hodné řeholnice, které přijímají vyřazené ze společnosti. Modlí se a slouží, modlí se a pomáhají. A hodně se modlí a hodně pomáhají bez přetvářky. Jsou to hrdinky této civilizace. Chtěl bych, abychom všichni poděkovali matce Tereze a těmto řeholnicím. Potlesk pro tyto dobré řeholnice. Tyto jeptišky se ujímají lidí bez domova. Myslím na romskou komunitu a všechny, kdo s ní pracují na cestě bratrství a inkluze. Bylo dojemné sdílet hostinu romské komunity, prostou hostinu, která voněla evangeliem. Romové jsou naši bratři, musíme je přijmout, musíme jim být na blízku, jako to dělají otcové Salesiáni v Bratislavě, velmi blízko Romům. Drazí bratři a sestry, tato naděje, naděje evangelia, kterou jsem mohl vidět na cestě, se naplní, stane se konkrétní, jen když se vyjádří jiným slovem, společně. Naděje nikdy nesklame, ale naděje nikdy nejde sama, je třeba jít společně. V Budapešti a na Slovensku jsme se ocitli
společně s různými obřady katolické církve, společně s našimi bratry a sestrami jiných křesťanských vyznání, společně s našimi židovskými bratry a sestrami, společně s věřícími jiných náboženství, společně s těmi nejslabšími. To je cesta, protože budoucnost bude plná naděje, pokud bude společná a ne osamocená. To je důležité. Po této cestě je v mém srdci velké děkuji. Děkuji biskupům a občanským autoritám. Děkuji prezidentovi Maďarska a prezidentce Slovenska. Děkuji všem spolupracovníkům při organizaci. Děkuji mnoha dobrovolníkům. Děkuji všem, kteří se modlili. Přidejte prosím další modlitbu, aby semena zaseta během této cesty přinesla dobré ovoce. Modleme se za to. Děkuji. Takže zde jsem vám přečetla originál katecheze papeže Františka na dnešní audienci 22. září 2021, kterou doslovně přeložil Petr Vacík. Zdálo se mi důležité vám toto přečíst, jelikož je potřeba právě také číst mezi řádky. Mluví se tam o Evropské unii, o inkluzi a tak dále. Často jsou to slova zabalená a je potřeba si vytvořit vlastní názor, protože víme, jakým způsobem vlastně papež František směřuje a koho podporuje. A jelikož se jedná vlastně o takový souhrn jeho cesty k našim přátelům do Maďarska a na Slovensko, tak jsem si dovolila vám tuto katechezi přečíst. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.